Tohle jsem taky dělala špatně, ale tvoje vlasy ti za tyhle změny poděkujou. Tady je 5 věcí, kterými si nejspíš ničíš hřívu, aniž bys to věděla. Tip číslo 1. Jedno šamponování nestačí. První mytí jen spláchne nečistoty, až to druhé vyčistí pokožku hlavy. S radou Grow and Nourish je to jasný. 2krát šampon, pak maska a až úplně nakonec kondicionér. Tip číslo 2. Maska patří vždycky před kondicionér. Maska dodá hloubkovou výživu, ale kondicionér je ten, kdo vlas uzavře a tu péči v něm zamkne. Takže kondík je vždycky poslední krok. Tip číslo 3. Sérum na růst nepatří na vlasy, ale na pokožku. Pár kapek rozmarinového séra přímo ke kořínkům a minuta masáže. Jedině tak probudíš folikuly a vlasy fakt porostou. Tip číslo 4. Nedrhni vlasy ručníkem, akorát je lámeš. Mokrý vlas je nejvíc zranitelný. Jen ho jemně vymačkej nebo použij mikrovlákno. Tip číslo 5. Nikdy nečiš od kořínku. Tím vlasy vyloženě trháš. Začni od konečku a postupuj nahoru. A mokrý vlasy klasickým kartáčem, to je úplný tabu. Celou tuhle řadu a produkty najdeš na bloomrobins.cz, tak na ně mrkni.